Požádáme trenéra Jiřího Tesaře o zhodnocení dnešního utkání. No, tak bohužel zase dneska jsme to utkání nezvládli. Bohužel dostali jsme hned branku v úvodu utkání. Takovou docela nešťastnou, kde volídali jsme centr ze strany. Bohužel dneska jsme dojeli na velice hrubý chyby individuální. Přitom ještě o poločase, teda, kdy jsme střelili branku na 2-1, tak to vypadalo, že bychom mohli soupeře ještě potrápit. Místo toho jsme dostali sporný gól, třetí. Podle mě to bylo offsideový postavení, ale nebylo to pískaný, bohužel. A pak přišly ty individuální hrubý chyby jednotlivců, po kterých jsme dostali další branky a soupeř zaslouženě vyhrál. A předvedli jsme dneska opravdu sestavu několika hrubých individuálních chyb. Říkám to asi po třetí dneska, je to prostě tak. Bylo to i v těch domažlicích. Bohužel nějakým stylem teďkon se nám nedaří a musíme zvednout hlavu a musíme se teda pokusit příštích utkání zabrat víc ještě a dostat se z těchto výsledků někam nahoru zase. Za týden na Lokádě budeme držet palce, snad přivezeme body. No a Lokáda máme teď poměrně těžký los, Lokomotiva nebo Lokáda velice, velice kvalitní soupeř, hrajou nahoře, čili zase nečeká nás vůbec nic lehkýho, což je každý tenhle zápas týhle soutěži, ale uvidíme, pokusíme se porovat samozřejmě co nejvíc bodů. Děkuji za rozhovor.